Spěcháme na hrací plochu za reportérem Radkem Šilhanem, který má právě teď u mikrofonu Lukáše Provoda. Lukáš Provod strávil na hřišti, řekněme, kontrolovaných 75 minut. Asi se musím zeptat, co na to koleno? Koleno v pohodě, všechno bylo v pořádku, takže jsem rád, že jsem mohl zase po takové době nastoupit a že všechno drží, takže klepu na zuby. A bylo to opravdu kontrolovaných 75 minut, bylo to dohodnuté? Ne, nic dohodnutého nebylo, ale já si myslím, že to tak bylo ideální, že už na mě trošku bylo vidět, že tahám nohy, takže trenér to vyměnil a viděli jsme, že i bratr Hore naskočil výborně, takže to bylo tak, jak to bylo. Před zápasem trenér Trpišovský mluvil o určitých speciálních úkolech. Můžete teď to specifikovat, co konkrétně vy třeba jste měl v dnešním zápase dělat? Tak já si myslím, že celkově to byl takový speciální zápas, spíš to bylo o nás a o tom přístupu a trenér nám kladl na srdce, aby jsme nic nepodcenili a že přijde hodně lidí, což se potvrdilo a byla fantastická atmosféra a kulisa, takže my jsme chtěli dát co nejvíc gólů a myslím si, že se to povedlo, že celkově ten zápas byl kontrolovaný a takový, jak jsme si představovali a že padlo dost gólů, takže všechno super. Poslední dvě léta, řekněme dva letní měsíce, Červenec Trpen Slavia nikdy neměla tu 100% formu. Bude to letos jiné, můžete srovnávat? Tak srovnávat bych asi nechtěl, ale já si myslím, že by mělo být, protože musím zaklepat znova na zuby, že většina toho týmu je zdravá a všichni vypadají dobře a já věřím tomu, že uděláme všechno pro to, aby Slavia byla úspěšná, aby jsme postoupili. Vy máte v podstatě dvě kompletní jedenáctky, kteří všichni hráči můžou hrát. Co to znamená pro psychiku hráčů? Tak je to určitě dobře i špatně, je to obrovská konkurence, ty hráči se snaží tam natlačit a těch pozic je jenom 10 nebo 11 na tom hřišti, takže pro trenéra je to určitě skvělý, že má z čeho vybírat a já si myslím, že těch zápasů, jak už v minulých sezónách jsme odehrávali hodně, takže využijem všechny hráče, který máme a který nastoupí. Děkuju.